A my jsme takové, hodně z nás totiž jsme učitelky. My hrozně rádi učíme lidi zpívat. Zpívat. S náma samozřejmě. My máme tady takový nápěv, který vymyslela tady Peťa. Jak se kouká. A Peťa vás ho naučí. No, Peťa nám ho zaspívá krásně. A všichni se ho společně naučíme a potom budeme spolu zpívat v kánonu a tak vymyslíme k tomu nějaký kudelníky, aby nám z toho vznikla taková pěkná písnička. Jste pro? Je to úplně strašně jednoduché, strašně hezké. Pokorou žij, s láskou a pokorou žij, s láskou a pokorou žij. Ještě zastaví, aby jsme řekli, že budete... Jo, to stíneme. Aby jsme... Pokorou žij, s láskou a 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 pokorou Protože my zpíváme furt bas, jako my tady s Danou, že jo, ale není to ončo. Že? A tady, tady žádné brýle nemám. Tak to je jenom taková nabídečka. Tak jo, tak moc děkujeme. Děkujeme. Já děkuji. Naši paní Hedu. Kdyby nás tak nedrilovala, tak nespíváme. To je jasný. Jo, ale dám pohovor. Ne, oni